Takže odpočinek takový před supersportama. Takže vůbec. Teď to tam bylo slyšet. Co tam bylo slyšet? To jsi řek. Na něco tam najel.
Ferrari. Ale má krásný styl. Má hrozně hezký styl. Přicházuje motoru. Už mezi nimi je rozdíl. Už se roztrhli, škoda. Je tak pospolu týmoví kolegové. A ten šel v obrubník trošku. Tam to bylo vidět, že trošku jako to přední kolo se mu odrazilo od toho. Kolo. Ten dobře taky, tak to bude mít náskoč větší. No, ale není na ně. Z prvního místa. Že jo? Jo, asi jo. Že šel asi z prvního? Ne, to nebyl první, jsou ty 20, ale je tam tomu kolo, že jo? 21 to je na druhém místě. A ten osmička spadl. Ale na prvním místě je jeden, potom byl ten, co dostal kolo a za ním byl ten týmový kolega toho prvního, ale on tam je jenom ten, co jsi 71 a ten jeho týmový kolega toho první tam není. Tamhle je. No, tady to jsou ty. Aha. První,
tady ten a ten za ním. Není, ten jde pomalej. Ty jsou vzadu. Zajíti. Tamhle ten. A tamhle ten. To poznáš podle stylu jízdy už. To třetí místo by to mohlo být souboj. To je ano. Uvidíme. Ve hlavu. Jak mu to tam zatancovalo, ne? To vyní nahoch. Půjdem zas, ne? Asi jo. Já jak mu budu chodit s tebou aspoň. Hele, i když už budem třeba na střední, tak budem chodit. Tak jako sejden na čase. Já bych strašně a někdy chtěl jít na cenu Prachovských skal u Jičína, jestli jde. A to, jo, tak víš co, vem tam jedou právě tyhle ty, co král Vedrovského kopře. To mají o víkend, jo? No. Tak to bys na něj chtěl o víkend. Mám o víkend, že většinou jsi z intru, že jo? Ty jsi doma prostě, takže to já si čas. A to mám vždycky tady a pak jsem mu ty tam sebe. Ty jsi na intro? Jo. To je střední, ne? Já taky nevím. Jenom vím, že tam to je na první, ale tak nevím, kde. No tohle je o třetí místo zas. Tím pádem buď ten, co jel za ním, spadnul, anebo ho teďka tady objížděl a to bylo on, ale to nebyl podle mě. Nebyl, jo. On má kolo. Od něj. Málo. Hodně blbej. Jsi tady spadne. Co jsi říkal? Že kuky na něj zase spadne. No. Velká horovná která nemá. Byl na Miroslava Jebalého.
Ahoj, mě baví. Ačko, ale právě Moritz Nessner, tuším, má to Bčko, takže právě on bude tím vítězem v té klasifikaci B. Takže rozhodně to ale hlavní. A to je jasné, že vítězem závodu 350 je vítěz Vlada. Jo. Ah.
B, Takhle je velká.